Dámy a pánové, naším dalším hostem je František Feri Olbort. Pan František Feri Olbort je, když to zestručním, vrhač nožů. Tak nějak. Nejen nožů, ale hlavně nožů. Hlavně nožů. A vy to děláte řadu let, že jo? No, tak skoro půl století. Půl století a vzniklo to jako koníček? Jako koníček, no. Já jsem viděl kdysi dávno, však to si budete pamatovat, taky film Sedm statečných, když tam poprvé přijel. Netahejte mě do starý historik. No, tak dobře, no, tak jo. No, Sedm statečných, Brit. Jo. A on neházel takhle, on házel takhle. Takhle. Spodem. Ano, ano. No. A vy hážete taky spodem? A tak zkouším to, ale moc ne. Ne? Ne. No a tam to vás inspirovalo? To mě inspirovalo. A šel jste, a začal jste trénovat teda? Začal jsem trénovat. Jo? No. A jako jak? Že jste si házel doma nožem? Házel jsem si doma nožem do špalku a pak jsem si tam postavil svoji mladší sestru. To je dobrý nápad. Prosím? Co říkali na to rodiče? No, málo jsem dostal pár facek. Jo. Ale sestra to měla jako přípravu na povolání. Ona dělala co? No tak ona teďka dělá učitelku. Aha. Tak. Takže ona se tak nepřipravila. Takže jste si, a vy jste zkoušel jako obhazovat jí. Jo. Jo. No ale tak vy to dneska děláte a vaše paní taky vrhá, že jo? No taky, trošku, ale je lepší jak já. Jo? Hm. Jako nožem, jo? Nožem a sekerou. Takhle, já myslel jako zábavu, jestli po vás hážel sekerou jako... Tak, tak, to taky vlastně. Jo? No, to když jsme byli v Pelhřimově, tak jsme tam dělali jako rekord. Jo, na těch rekordech. Na těch rekordech. Aha. Tak jsme stáli naproti sobě, jako jsme měli terče od sebe, a házeli jsme po sobě sekerama. Vždycky, ne po sobě, ale vedle. Tak ale vy, když doma po sobě něco hážete, tak se neublížíte, že ne? To nende. My musíme žít v klidu, my se nemůžeme ani pohádat. No, mohli proto byste je... se pohádat. No, ale to by bylo poslední, co bychom udělali asi. No. No, a teď by záleželo, kdo je rychlejší, no. A kdo u vás dělá dříví třeba? Nikdo, my máme plyn. Máte plyn? No. No, měli jste do teďka. No, dobře, no, tak jako... Teď budeme ano. Štípat všichni asi. No. A nebo ale... se postihujeme do teplých krajín, no. Pardon, vy hážete tímhletím, jo? No, dá se říct, já hážu skoro vším. Já vím, ale tohle vypadá tak jako zvláštně. No, tak trošku, no. To je tupý. Vrhačský nože jsou tupý. Vrhačský nože jsou tupý. Ty musí ho mít hrot ostré, protože toto. Takhle, s dovolením, když budu házet za střenko, tak je mi to jedno. A když to hodím takhle do ruky a hážu za čepel, tak mě můžou taky upadnout prsty u toho třeba. No a teďko, už se vám stalo, že jste to hodil blbě? Jo, kolikrát. A kam jste to hodil, jako? No, že se nezabodl. Že se nezabodl. Hmm. No tak to, dobře, to no se ale... stane, no. No ale třeba, když jste obhazoval ženu, tak... Tak ještě ne. Ještě ne. Takže bychom tady někoho obhodili dneska. No dobře, ale jako, já jsem dostal takový nápad. Nevím, jestli je to dobrý nápad. Jo. Ale... Ondřej, vy ne, vy máte ne, dost. Ne, ten toho má dost, ale... On má dost a tamhle ten je podilský nemoci. Je takové pořád. Show Jana Krause. Jo. A on mně připadá, že je dost statečný takový. No, zdání klame, zdání klame. Urepané, statečné a všecko, že bychom to zkusili. Jako vy myslíte, že byste mě obhazoval? No, pravda. To vůbec. Proč? Lidi se na to těší, jo. No, těší se na to, kdybyste... Lidi se těší, jo. A ještě víc by se těšili. Viděl včera Kraus, ty vole, v té televizi, jak to dostal do krku? Pusť si to na YouTube. No. Ten dek zemi hne. Náhodou. No, teď jsem tam přišel kohulík, hodil a Kraus dek zemi. U vchodu jsem měl klobouk. Dvakrát jsem ho musel vysypávat, byl plný. Dokonce i eura tam byly. Jo. Mm. Když se trefím, takže jsou ale moje. Co vy potřebujete na to obhazování? Nic. Nože, sekery, no. Hřebíky. Tak nůž máte tenhle, nebo máte tady nějaký nože? No trošku jich mám.
Oni nám je přinesou, jo? Mm-hmm. Tak nám to přineste tady pro pana Olborta, co potřebuje. Já vám nabídnu takovou jinou variantu. Dejte tam, prosím vás, tu moji velkou fotku. No přece nebudu házet na obrázek, ničit fotky. Umělecký jako dílo. To se bojíte o obrázek, o mě byste se nebáli. No tak, jako... Jsem Krause sundal, hele, no, raz, dva. Právě, to je reklama dobrá, ne? No, reklama... Když jste mrtvej, tak je vám reklama jedno celkem, ale... No dobře, ale děti by měli takovou reklamu, vzpomínku. Kdo? Děti vaše. No to by měli krásnou vzpomínku. No. Tatka hrdina. No, no, to je ten, jak mu tátu zabil ten brhač. No, to je on. No. No, a když vám dáme fotku, tak to máte v podstatě stejný, jako kdybych tam byl. A dejte tam, prosím vás, tu fotku. My si máme teda. My máme takovou... Nemáme, tu... tak jdeme. Plakátu. Už ta uši tam nesou. No, no, tak. No, podívejte, jak kdybych tam stál, dokonce se usmívám. A teď jdeme tam, pojďte, jdeme vrhat. Teda, vy budete vrhat, já se budu dívat. Jenom mě to můžete tak vysvětlit, jak se to vlastně zhruba dělá, kdybych pak třeba chtěl doma obhazovat, nebo tak. Příručku. Co děláte? Já tady se bavím s divákama. Kolik dají? Vlastně? Jo, takhle, já myslím. Tak, dobře, no tak já si tady těch nožů je plno, asi můžu taky jeden vzít. No samozřejmě. No. Půjčit. Půjčit. No. Ale... Pojďte sem, ať mám vidět trošku do obličeje. Jo, pardon, já jsem na to zapomněl. No, tak. Ale víte, co bude lepší? No. Máte sekeru, to je jednodušší. Jo. Mhm. Tak dobře. Pro začátečníka určitě. Jo. Mhm. No, to je taková janošíkovská. No, skoro, no. A normálně to vezmu a... Ne, jako normálně ne. Půjdete sem. Půjdete sem, takhle. Takhle ho vezmete do ruky. No. Ale vy máte zubato. No, to je zubatý ostří. No. To byl jenom taky. No, vezmu ji. Musí mít pevný zápěstí. Zápěstí nesmím udělat. Házíte šipky? Ne. No tak to je dobře. Jo. Vezmete sekeru. To byl zkažené jako. Vezmete sekeru no. A hodíte. Hodím, jo? No. No, ale já to na sebe nebudu házet, já to hodím. No tak tamhle, no. Já to hodím tadyhle vedle. Takhle ji vezmu a hodím to. Jo. Ale chyba. No, že to je chyba, jsem no, viděl. No, dobře. My řekne, že to je chyba. Uděláme jinou věc teda. Tak, si stoupněte. No. Postavte umíte se tam. Házet kamením? No, klidně. Ne! Umíte házet kamením? No, umím. No, tak ukažte, jak byste hodil kamenem. Myslíte kamenem? Jo. Takhle. No, a předtím se stalo obráceně s těma nohama. Takže, levou nohu sem. Sem. Tak bacha, mě tam zrušuje ta kamera ještě. No, vydal! Aj! Ale já si ještě na tuhle zubatkou si hodím, jasně. Jo? Jasně. Jděte dál, mě to znervózní. A je po ní, no to se dá dělat. Nepřežila, no. Ale já to, no, co máte to umět. Co jste s tímhle mám házet? Normální člověk to nerozbije. Hele, tak teď předvěďte vy. Tam, jo? Ale obsekávejte jako teda Honzu, jo? Schválně. Myslete schválně? Si, schválně. Myslete nebo si, umyšleně? Že jsem živej. Mhm, dobře. Že jsem živej, jo? Tak jo. Aj ta krajta, aj ta krajta. Tak. Mám na rozky! Se narodím! No. Tak zkusíme tady tohle. No. A můžu do vás teďka? Teď můžete do mě. Dobře. No vlastně to už ale je jedno. Ale nenavykejte si to. Pak se vám tam někdo postaví a... No kdo? No vaše paní třeba. Já už třeba. Mám vybraný. Vaše paní třeba. Ah. Tak zkuste.
seš, to je strašný pohled. Aj tam to bolelo. Takhle nějak. František Olbor. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi zaschránou buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.